Milí přátelé, tohle je pokračování toho, co bylo předtím. Ono, sponsoring jsme stejně nedostali, nýbrž poněvadž teď to dáme jako víc taky to myšlenkovo, psychologicko-filozofičně hledáme flow. No, a hledáme trail, toto. Začínáme tam, kde jsme začali aj minule. Ale dnes to pôjde do takého ťažkého freeridu, akože vážny freeride. Nafúkali sme si pneu. A brzdy brzdia furt, ale že furt. Dnes to bude trošku inčia trať, protože ona půjde zelená modrá, pak cez les, obklikou cez jeden na celopečný vrch. Červenou se to vrátí, doufáme, že nemoc červenou se to vrátí spíše na to modrou, jako kdyby, jelikož poněvadž on v obrční brž. A pak to dáme jako technicky, dnes to nebude o rychlosti, dnes to bude o zážitcích. Stay tuned, tune. Absolutně nevíme, ale teďkom absolutně nevíme, do čeho jdem. Mibo protagonist. Dneska jsme přidali aj nějaký horsepowers. V pozadí, v mém zádí vidno Lipno. Jasně, do skateu na pump tracku. Dobre. Takže houby už nejsou, máliny týždně, ale jdeme, přidáme, dneska dáme do kroku. Koloběžka je jako odběhat kolo. Musíme to rozdoupat. A budeme potřebovat rychlost. Předtím vedla cesta tady doleva. My jdeme po žádrovně. Tady jsme ještě nebyli, ale byli tady medvědi. Počkaj. Tudy ne. A teďkom to začne. Něco. A možná taky ne. Haló. No tak keď toto dáme, tak to sa posereme. Musíme se vrátit, protože tady nic není. Hledání. To je to o tom hledání. Pan Park. Lipno. Protože jdeme helikoptom. Bum, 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 bum. Super malé zdvihy. Prvý drift. Ano, a jdeme na to. Zádok ujel. Jste prežívali ty věci, čo já. Jste viděli, že to bomby. Maria. Prvá část je úspěšně za nami. Já zase nevím, že kam jít. To se mi to nelíbí, tak jdem tady. Nevím, či to počujete, ale odľahčujem konštrukciu. Opa. Nadvihli to, no to polehčí pak průjezdy, jo vole. Mám pocit, že idem zase, Ježišmarja. Toto je dravý štýl zbierania čučoriedok. Čučoriedky na našej strane. A toto sme videli z lanovky. Hopa. Hopa. Čiríry. Šajse. Už sme zase niekde inde, kde sme chceli byť. Toto je plnohodnotná DH trať. Ideme naskočiť na ňu.
Keby někdo ještě pochyboval, že ty brzdá, tak brzdá. Neuvěřitelné. Momentu jsme chceli zabočit. Nie úplně tu. Až tu, bože, ano, je to o technike, zručnosti a skills. Skill. Jo, snažím se! Ano, ajde, opa! Vidět, že to je český bratia. Držel palce. Čo? Ty kaka, to je prostě ani keď sa poserem. Hold it. Aha. Ninja. Pauza. Jesus. Co na to říct, tak to bylo za 7 minut, zabral jsem si stisnout hodinky, čaute.